Čau Honzo! Ahojte video! Tady vcházíme, krásná brána. Jinak mají krásné fotky. Ano, právě jdem z bazénu. Ano, právě jdem z bazénu. Tak já si ještě takže tady samozřejmě záchody. Mluv trošku víc na hlas. Záchody, recepce. Krásná asfaltová cestička samozřejmě. A chatečky. Říkám ti Dobrý, chatečky. Naši spolužáci. Ano. Spolužáci. A za náma naši spolužáčky. Naše velká dokumentace. Já jsem spolužáčky, jsou právě podívkové. Je jim zima, jsou hladové a musí jít na nějakou debilní procházku. Tamhle pařej, že jo? Čus! Sapčo, chceš klíče? Máš je na spodu. Na jakém spodu? Ve spodu klobouku. Sama si tam dala. Ano. Se dá sestřílet. Máme chatku číslo 12, do které teď jdeme. Parkourista velký. Parkour, to je naše! Tak dobrý, no. To je můj úžasný grif tohle. Tak, jdeme dál. Jdeme klíč. A naše moderní chatka, samozřejmě kuchyňská linka. Naše postel, já, Sapči. Moje Sapčina. Ano. Úžasná skříň s gogovým tričkem. Rekla. Teď tahle lavička, přesně tahle. Ta tady byla už za Habsburku. Tady nám první Habsburský na ní ležel. A pak ji nechala rekonstruovat, protože on se propadl. Takže i tak. A tahle páska to tady nalepil sám Ladislav Jagelonský. Nevím teď, jak se jmenoval. Sám ji tady nalepil, aby mu nalezli cizí lidi na pozemek. Tady na té lavičce zase spávala Eliška Přemyslovna, když jí manžel vyhodil z ložnice. A v neposlední řadě tady máme vůbec nemoderní koš. Dva koše, pozor. Jeden byl určený pro muže a jeden pro ženy. Ano, měli tady vše oddělené. Výborně, ano. Správně. A teď mi dává smysl, když ji vyhodil z ložnice. Potřeboval tam svůj pracovník. Ježíš. Hlavní vypínač, ta cedule už tady je od Petra. Práce Čecha. Ježíš, pravotec Čech, ty tady meleš jednou přes druhý. Protože tady byla hora řík, to ještě nevíte. No, tady bych to asi ukončila, si nevíde, tady už jsou od pravěku. Záchodky. Záchody taky. Já si myslím, že to A tady máme tento hradek. Aby to na fotkách vypadalo jednoduše.